Střávková a Adam Koller. Dobrý den. Jsi měl jmenovat ještě někoho, ne? To já se právě musím zeptat na jméno. Co to bude? Holčička to bude. Je. Yeah. Ale tak to nebude první, ne? To bude druhý, no. Hezký. To je důkaz toho, že Kamil Střihavka a David Koller budou dvojnásobní dětci. Zanedlouho. Samozřejmě ta jména se nabízí. A vy jste prošli hudební výchovou? Jo, já jsem prošla důkladní hudební výchovou. Vlastně od malička jsem chodila na zpěv, na hudební nauku, na violončelo, na sborovej zpěv. Dělala jsem to asi do 14 let, ale když jsem pořád tam učili takový ruský paní učitelky ten zpěv většinou, já jsem měla tři a vždycky to byly rusky teda. A to bylo kde? V Teplicích i v Praze potom. A vždycky, a když jsem jako i v těch 15 nebo 14 pořád zpívala písničky, jako Závodili koníci za noci i za dne, nebo Přijela k nám teta želva, tak už mě to jako moc nebavilo, protože jsem chtěla zpívat, já nevím, třeba Beyoncé, že jo, nebo něco. Jasně. Ale to ty paní učitelky neměly rády, takže jsem pak přestala zpívat. No, ale do toho jsem teda měla ještě spoustu jiných kroužků, takže se mi vlastně ulevilo, že jsem mohla dělat i, jako, že jsem měla čas i na jiné věci. No. Jo, a tatínek to vzal, že dcera Kamila Střihavky nebude zpěvačka? Jo, jako vzal, ale on obecně špatně nesl, když jsem s něčím jako skončila, jo, protože jo. On ze mě nechtěl mít zpěvačku, on ze mě chtěl mít olympionika, nebo aspoň to teda jako často říkal, takže takhle jsem dělala... Takhle sport jsi mohla vybrat, nebo? No... Ne, ale zkusila všechny. Jak tam? Balet, prostě karate, ping-pong, volejbal, běh, přespolní, basketbal taky. A v tom všem jsi měla soutěži na olympiádě? Veslování. Ne, jako mohla jsem si vybrat, ale... Ale zlato domů. Zlato doma. A pochopil teda, že ze mě nebude olympionik v momentě, kdy jsem běžela přespolní běh a vykloubilo se mi koleno asi po 100 metrech. A tak jsem se vrátila zpátky na ten start. A tam mě strašně jakoby seřval, že jsem přece měla... Mě zabije, pardon, tati. No a jako seřval mě, že jako jsem se měla doplazit jako do toho cíle prostě. Do startu se nevrací. Do startu se nevrací a tak pochopil, že ze mě prostě olympionik nebude. A od té doby už jsem nemusela dělat tolik sportu, jenom jsem veslovala. A tam to pochopil ten trenér zase, že ze mě nebude olympionik. Říkal, ta nemá ráda bolest, jako, ale necháme si tady. Tak jsem tak byla. To je krásný. No a tak ty jsi to měl jednodušší, ne? Jednodušší. No já jsem dlouho nevěděl, co chci dělat, ale na Gimplu potom časem jsem pochopil, že úplně matika nebude moje jako a fyzika moje cesta. To je můj člověk, ten mě nespočítá, jak dlouho se známe. A měl jsem tam super učitele, který zeměpisáře, dějepisáře, který se mnou chtěli mít kapelu, tak jsem ji založil ještě na tom Gimplu. Ale potom jsem odešel a šel jsem na konzervatoř a už jsem se věnoval tomu, čemu se věnuju do dneška. No. Což je muzika? Což je muzika, bubnování. Skvělý bubeník. Děkuji. Tak hrál jsi v jazzový kapele, hrál jsi v Koller bandu, potom v té kapele s tím dívčím jménem. Luci. Ještě pořád hraju, doufám. Jestli víš něco víc než já. To nevím. Já nevím, ta kapela existuje momentálně? Já ti nevěřím, že jsi nebyl na tom obřím koncertě a neviděl tam jeho za těma bicíma. To jo, ale to už je tak dávno, co jsem viděl Luci naposledy, že no nevím, jestli existuješ. No, ne, ale já to viděla nedávno, teď jak je to, 3 roky zpátky měli ty obří koncerty, nebo jak je to dlouho? No to je. Adame, ale ne, teď. Arnošte, oni to obnovili. A no. Adam tam bubnuje. No. Je boží. Já jsem měl zajdem taky, někdy. Já jsem měl já taky napeču. Přezdívku pro právě špatný můj rytmus, říkali mě Buddy Rich. Dejte se bábovku. Už jsem měl, děkuju. Já bych musel jinak k vám na kliniku, víte? Co? Vraťme se k té Luci. Pojďme se vrátit, ne kluci, pojďme se vrátit tomu. No a takhle tebe táta musel víc, ne?
jako poctivě od malička. To vím, že vždycky tvrdil, že všechny děti miluje a proto musí dělat muziku. Že si ty děti milují, jeho to už nedodal. No, dal mě brzo na klavír v první třídě, že jsem šel hned na klavír, pak jsem... A? Počkej, a? No, tak jsem tam chodil chvilku. A miloval jsi to? Jistě, etýdky? Ne, jako... Já jsem nebyl moc pilný. Já jsem taková povaha, že nejsem úplně super pilný člověk. Takže takový ty věci, co člověk musí dělat jako technickýho rázu a tohle, tak to jsem moc nikdy necvičil. Takže jsem si spíš vždycky hrál i na bubny potom, spíš věci, co mě bavily víc, než jenom ta technika. Ale proč o tom mluvím? No takže prostě jsem hrál na piano, na kytaru a potom až na bubny. A ty už byly dobrovolný, tak ty byly doma, ne? Ty byly dobrovolný, protože jsem si uvědomil, že jednou jsem měl autobusem domů ze školy a takhle jsem poslouchal jsem nějakou muziku a říkal jsem si, jo, ta noha, to dunělo jako tady, říkal, jo, ta noha, to je vlastně ten kopák, ta pravá ruka, to je hi-hatka a levá virbel. A jsem říkal, jo, takže takhle to vlastně funguje, ale to nic není, to umí každej. Mhm. Takže jsem si uvědomil takhle nějak ten základ, jsem říkal, no, tak já to zkusím dobu udělat. Řekl jsem to doma. Ve škole jsem začal hrát na nějaký malý džembe nebo tablo, co tam bylo pohozený někde v rohu. A začal jsem se tomu trošku věnovat na hudebce a pokud jsem u toho zůstal. Jo. No a úspěšně, úspěšně. Mimochodem, jaké bylo u vás obou dětství v Slavě? Vnímali jste, co dělají rodiče? Takhle byli občas doma? To je otázka na tělo. No zkus odpovědět. Ty budeš odpovědat potom. Jako... Rozmysli si odpověď. Byli, táta byl určitě doma. Někde. Ne, jako... Nechci šťourat, kolikrát za rok? Tak Vánoce... Na Vánoce jsou kšefty, ne nějaký? Byly vánoční koncerty, podle mě. Ano, určitě. Jako po té revoluci to muselo být pro tu Luci opravdu jako náročný. Oni jezdili 300 koncertů ročně, takže tam toho času mnoho nezbylo asi. Ale tak prostě vydělával táta, no. Tak... Jasně, takže dobrý. Já jsem četl jeho knížku o něm a tam se praví, že jsi si přál, aby doma chodil v teplákách. To je pravda, to je můj prazážitek vlastně, že jsem... Věděl, že když má doma džíny, tak že se blíží brzký odchod. Jako, tak, a sám že... chodíš doma v džína. Jsem líný se převlíkat, to je zase něco jiného. Ne, ale takže to bylo takhle, no, jako věděl jsem, že když má tepláky, takže bude doma. Jo, takže je v domácím, zatímco když si navlíkne džíny, tak vlastně jsem je v pracovním. Jsem věděl, že jde pryč. A na koncert. Přesně. Chápu. Jak chodil doma Kamil? Kamil. Táta Kamil. Táta Kamil, ano. Já jsem z Teplic. Ano, ano. Kovboj z Teplic, víme. On byl hodně v Praze, takže tady měl pronajatý i byt. A vychovával z nás docela takový jako vlastně materiálně založený děti tím, že vždycky, když se teda vrátil, nevím kolikrát do týdne, tak nám vždycky něco přivez. Takže my jsme se pak možná, jak jsou ty děti malí, že mají rádi ty hračky, tak jsme se možná víc těšili na to překvapení, co nám přiveze, než na toho tatínka, než to přeženu. Pak jsme teda samozřejmě měli radost, že je doma, ale nebyl zase asi tak často doma, no. Jako v těch devadesátkách. No jo, to byly devadesátky. Ale my jsme měli hodně těch kroužků, takže... Nám to jakoby nepřišlo. Na druhou stranu, ale Kamil je prý dost autoritativní, tatínek, nebo býval. Mm-hmm. Kolik že musel být v 9 doma zasnuto? Ve 3/4. Ve 3/4, ty právě řík. Na 9. No a to až jako, dokud jsem bydlela doma vlastně, tak měli jako tendenci. To bylo do kolika? No tak 18-19 jsem odešla. To už nešlo? Už to nešlo, no. Už jsem potřebovala se učit v noci a svítit. A... Svíčku nepovolil? Ne, to jsem dělala a to se báli, že to zapálím samozřejmě. Takže to mi sebrali. Jo, takhle. A co on říká na to, že jako píšeš dneska? Ty jsi spisovatelka třetí kniha momentálně na trhu. Úspěšná? Jo, říká, že dobrý.
přečet jenom jednu tu knihu, teda. A vždycky říká, já jsem tatínek, mě to zajímá, ty jako další, já si to přečtu a budu o tom všude říkat. Ale zatím přečet jenom tu jednu. A tu si vyložil tak, že je prostě jako o naší rodině. I když mu furt dokola říkám, že to není pravda, tak pořád mluví o té první, že to je prostě o naší rodině. Není to o naší rodině. Tak pan Goflam taky říká, že ty knížky nejsou o rodičích. No, není. Není. Hm. Ale tyhle ty další knížky, co jsem napsala, třeba Opička na gumě, to je dárek. Ježí, děkuji, děkuji. Tak tam jsou lidi, který jsem potkala. Vlastně, takže jakoby o naší rodině nepíšu, to bych si nedovolila. Ale o lidech, máme tam dokonce jednoho našeho společního kolegu, když jsme dělali pro jedno médium společně. Ano, ano. Tak tam je. Tak ptala jsem se ho teda třeba, jestli mu to nevadí. Toho protagonisty říkal, že nevadí, tak dobrý. Dobře, ještě to nečetl možná. Mimochodem, maminka byla taky takhle? Maminka... Kromě teda těch maškarních bálů? Ta je zvyklá souhlasit s tatínkem, že jo? Proto jsou spolu takhle dlouho, jinak by to jako nevydrželo, že se musí souhlasit. Jsou spolu tak dlouho, protože maminka vzácně souhlasí se vším. No tak teď mě zase zabije máma, ale prostě asi jo, podle mě, no. Takže já taky souhlasím s Adamem většinou, že jo? No, já jsem slyšel, že jsi měla krásné dětství, že třeba na maškarní si chtěla vždycky chodit za princeznu, ale chodila si za ptáka, což... To je strašný, no, za klauna, za ptáka. A moje nejlepší kamarádka Zuzanka vždycky šla za tu princeznu, no. Že jo? Tak oni si brali ty moderátoři, ty princezny na pódium, oni tam společně tancovali a já tam byla smutný klaun nebo pták. A prostě oni mi řekli, když jsem, jako máma říkala, tak tam jdi, se neptej, to nevadí, že nejsi princezna. Oni mě vždycky vyhodili, prostě ptáka tady nechcem. Pro klauny tu není místo, ty moderátoři vůbec nebyli empatický, vůbec vlastně asi neměli rádi děti, nebo nevím. A takže jsem z toho měla fakt trauma, no, tak jako od té doby jsem vlastně na pódiu nebyla až dneska. Takže... No ne, vypadáš výborně. No a u tebe to šlo jak teda, takže ty jsi potom nastoupil na konzervator, to už musel být ráj. A s tatínkem? Jak to, tak tatínek musel být nadšenej, ne? Nadšený z čeho, že hraješ? No, že hraješ. To se hodí jako, mi doma ještě jednou muzikanta. Jako hodí, no. Já jsem vlastně to začal dělat a potom on se mu zranil bubeník v jeho kapele a prostě bylo to ze dne na den. Udělal si to zranění, druhý den jsme museli hrát někde v Londýně a já jsem byl jediný, kdo ty písničky znal jako naspaměť, takže mě vzal, abych to prostě zkusil. Nebylo kde brát, nikdo by se to nenaučil za tak krátký čas. A já, protože jsem chodil na ty koncerty, mě to bavilo poslouchat, sledoval jsem jeho tvorbu, takže mi zavolal, já jsem říkal, jo, tak pojďme to zkusit, já jsem nebyl vyhraný absolutně, jako jo, byla to velká výzva, ale nějak to vyšlo, prostě nikoho lepšího nesehnal, a pak jsem tam s ním začal hrát na perkuse, občas, když jsem měl čas, a už jsem tam zůstal. Vy jste museli doma poslouchat rodičovskou muziku? Ne, že bych to chtěl vnucovat, ale podívej, co jsem natočil? Vůbec. Ne. To... Nebo můj táta teda mi nic nevnucoval. My jsme nesměli poslouchat muziku žádnou, protože říkal, že ho to rozčiluje, takže jsme jeli třeba někam 4 hodiny v autě a tam jsme museli mlčet a ještě jako... Nehrála žádná hudba, takže to bylo hrozný. Jo. Ale máma, když uklízela a táta nebyl doma, tak pouštěla muziku. Za odměnu. A to se musel uklízet taky. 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 Chápu. Prosím tě, a ty, když jsi prý napsala svůj první rukopis, mm-hmm. tak jsi to nedávala, tak anonymně jsi to posílala někam do nakladatelství. Jo, i ten druhý, protože i ten druhý rukopis jsem pak posílala ještě jako do jiného nakladatelství. A dělala jsem to prostě z toho důvodu, že jsem jeden čas studovala na škole, kde se vyučovalo tvůrčí psaní a literatura. A říkala jsem si, že kdybych tam měla nějakou spolužačku, která mě třeba neměla ráda a ta spolužačka by teď pracovala v tom nakladatelství, tak já nevím, kdo všechno tam pracuje, že? Tak by si to třeba nemuseli jako přečíst, ten rukopis. A... Takže jsem to radši poslala prostě pod jiným jménem, který jsem si vymyslela, aby jako jsem měla větší šanci. A povedlo se. Nepřišli na to. No, no pak to bylo trapný, protože jako mi napsali, že teda asi by to teda chtěli a to a já jsem jim teda musela napsat z toho svého pravého mailu, že jsem to teda jakoby já, no. Tak ale v pohodě to vzali.
A tatínek to taky vzal. No já vím, že ty jsi chtěla být od malička, spisovatelka. A ta odbočka přes tu mis, to bylo co? No, tak já jsem jako, já ráda zkoumám a objevuju jako věci a různý jako situace bizarní, které se mi zdají, takže mně se to zdálo jako sranda. Takže jako jsem si tam, zúčastnice mis? Jo, jako, no, takže jsem si tam vzala kamarády, prostě udělali jsme si z toho takový mejdán. No a jako pak to bylo trapný sice, ale jako chvíli to byla sranda. Promiň. Jako až pokud, až po tu promenádu v plavkách. Jo, až po tu promenádu v plavkách, protože přesně já jsem se šla schovat na záchod, že jako tam nejdu, že to už jako jsme tam byli asi 4 hodiny, že to by si trapný, že tam nebudu nikde chodit v plavkách, že neumím chodit na těch podpatkách a tak. No a ten kamarád jeden mi vzal v oblečení a schoval mi ho a já jsem byla schovaná na tom záchodě a pak jsem nemohla najít to v oblečení, pak mě našla ta produkční a já jsem tam musela jít, no. Prošla v těch plavkách, cítila jsem se zahambeně a... A jako dobrý, mám z toho... Zážitek. Zážitek, no. No tak podívej se, pokud tě na karnevalu pustí na pódium jenom, když jsi princezna, no tak si to potřebuješ vykompenzovat třeba na mis. Ale tomu já rozumím, mě jenom strašně zamrzlo, když jsem se dočetl, že tě vyhodili, protože tak negativní osobu tam ještě v dějinách mis neměli. No. Jako, protože jsem byla nervózní a já, když jsem nervózní, tak se prostě nemůžu usmívat. No jasně. Mně nejde se usmívat. Takže jsem se na něm mračila a vypadalo to, že jsem jako naštvaná. No. Ale a negativní. A já jsem byla jenom nervózní. Chudák. A jak to... Vlečenej ptáček. A jak jsi to zdůvodnila doma? To jsem nemusela zdůvodňovat. To je jako, jim je to jedno. Když to není jako po devátý, tak jim to jasně. Takže tatínek nemusel chodit a nemusel vyprávět, proč jeho dcera byla na mis. No to asi musel a pokaždý řekl něco jiného, že jsem o tom chtěla napsat, třeba říkala. Jo, takhle, jako komu pár. A vlastně mi říkal, jako no, ty jsi mi teda dala, to je teď trapný, já to musím všude vysvětlovat, no. Jo, jo, jo. Myslím tě, ale tak jako vy máte nádherná příjmení. A kde vy jste se vaše cesty protnuli? Tak na hudebním scéně to asi nebylo. Bylo. Bylo? Můžu to říct? Řekni to. Eva uspořádala... Ale ještě se ptáte, dobrý. Eva uspořádala festival za účelem toho, aby si našla kluka. No doháje. Já jsem se tak potřeba nevěděhovat. To nevěde ta cesta. Jako a to neexistuje jednodušší způsob, jako uspořádat festival, jako velký hudební to no, bude. No hudebně divadelní, ale to je přece to nejjednodušší, že na ženu chlapi na jedno místo. A pak si jako vyberu. A že bylo z čeho vybírat. K tomu se dostanem. Pokračuj. A zavolala mi nějaká prostě, nežím nějaký číslo, neměl jsem ho uložený, byla to Eva, super hlas. Byl jsem nadšený, že mě zve na festival s mojí tehdejší kapelou, my jsme měli revival skupiny Jamiroquai, tak jsem byl rád, že v našem kompletně nezaplněném diáři s koncertama si zahrajem někde v Hlubočepích, tak jsem... Na prvním ročníku zcela neznámého festivalu. Naprosto. Byl jsem uchvácen, takže jsem to okamžitě potvrdil. Přijeli jsme do nějaký čtyřky, samozřejmě u železničního přejezdu. Teď nám tam nedají pivo. A to je super čtyřka, jako. A tam jsem jí uviděl, okamžitě jsem se zamiloval. A odehráli jsme tam ten koncert, no. Že jo. Já jsem byl extrémně nesmělej, takže... Na mě koukala celou dobu. Koukala jsem na ní minimálně za 30 metrů. A... Vlastně se nic nestalo, festival skončil a Eva čekala druhý den záplavu SMSek prostě od, protože tam byly i další kapely, čekala záplavu SMSek nebo zmeškaných hovorů prostě od kluků, co hráli v těch kapelách nebo tak. No, jediný, kdo napsal, jsem byl já. Je to tak. A jsme spolu 12 let. 13. Dobře. Evo, a teďko tvoje verze. Je to přesně takhle. Ještě bych měla říct, že to se mnou pořádala kamarádka Veronika, ale ta měla normální jako důvody pro to. Ta jako si tam nechtěla najít chlapa. Nebo to prostě jako tak chtěla opravdu to... uspořádat festival. Chtěla být prostě pořadatelka. Ano. No. Jo, takže ty jsi takhle jako našla? Jiskra přeskočila hned, jak říká? Jo. Jo, hned. Jak velký časový jako úsek může zahrnout slovo hned? 10 let. Deset let. Ne, ale tak jako za měsíc. Jo, super.
Ty jsi čekala měsíc, jestli se někdo neozve ještě. No, jako... Ne, to už vypadá tak. Nechávala jsem si otevřený vrátka, tak musela jsem zjistit ty bytové podmínky, jaký má, že jo, protože to bylo za účelem najít si chlapa a odstěhovat se. Jako by to je jednodušší, že jo. Odstěhovat se někam, kde můžeš po devátý večer svítit? To si mi nabít hned na začátku. Vráčku, klidně můžeš svítit do desíti. A jiskra přeskočila. Vlastně jo. Co na to tatínek? Ten byl rozhořenej. Tak když jsi přivedla muzikanta? No navíc, právě. Tatínkové se museli znát. No právě, on říkal jako muzikant, tak to je konec prostě. To bude hrozný život s muzikantem, co si jako myslíš prostě. Ne, všichni jsou jako já. A bude co v tomhle smyslu, on to furt opakoval dokola. A byla u toho babička zrovna. A ta jako říkala, už jí to říkáš 4 hodiny, nech jí chudá, když se rozbrečí, že jo. No a tak pak se s tím smířil. Vlastně velmi rychle a teď mu říká můj nikdy nenarozený syn a jako miluje ho, takže dobrý. Táta ho spošňuje. Já chápu, chápu. No ale tak tátové se museli znát, ne? Znali se. Z těch 90. To oni asi o sobě dost věděli. Určitě. Ale kdo si pamatuje 90, ten je nezažil. To je pravda, to je pravda. Takže ty jsi přišla domů, vytáhla z fotografie a tatínek měl radost. No to bylo tak, že on mi dal, Adam mi dal ze srandy prostě svoji nějakou strašnou pasovou fotku, kterou mi někam zastrčil a mě vypadla doma. A takhle táta na to přišel, že jako, co to tady máš za fotku, jako koho to nosíš, že jo? A no, tak takhle to jako vlastně říkám, to je... Říkal, podívej se na nějak vypadá. Já říkám, že dítě to pasová fotka, tam každý vypadá jako blbec, že jo? No a... Takže nejdřív jako říkal, že vypadá hrozně, pak říkal, že je hrozný, že je muzikant, no ale tak. Pak říkal, že je příšený, že to je koler. No, no, to neříkal jako jediný, to byl asi rád. to bylo rád. A takhle, a vy se vzájemně, jak vy to máte s podporou? To znamená, že když Adam natočí novou desku nebo má koncert, kolik máš teď koncertů do roka? Teď se to rozbíhá, ne, trochu? Jako... I na to, že byl covid vlastně v loni, tak přes léto se docela hrálo a myslím, že od června do konce září jsme třeba 70 koncertů odehráli. A na kolik z nich jdeš, jako? Jakoby na hodně, ale toho koncertu přímo se neúčastním většinou. Jdu se projít třeba. Jako do města, protože jsem ráda, že je to v nějakém městě, ve kterém jsem třeba ještě nebyla. Teď třeba v Třebíči, tak to bylo super, protože jsem si to tam chtěla projít hrozně dlouho. Ale když má první nějaký koncert, třeba když vydají desku nebo to, tak to si to poslechnu. Ty desku si poslechneš? I ten koncert. S kamarádkou. Jako a celou desku nebo tak jako? Celou tu desku. A pak mu to pochválím prostě. A takhle, Eva má 3. knihu momentálně. Toho jsem se bál. Tak ty už ji máš přelusknutou, předpokládám, ne? Ta už je jak dlouho? To už je pár týdnů na trhu? Pár týdnů. No. Hele, jaký jsou ty 3 knihy? Teda se ti líbila nejvíc. Hele, první je super, druhou mi zakázala, ať si ji nečtu. Já jsem mizerný čtenář, jo, musím říct. Já usnu okamžitě. Takže... Přičet jenom Egypťana Sinuheta. A to je strašně těžký se s tím jako poměřovat. Jakože jediný, co přečetl Egypťan Sinuhet, no. A tím poměřuje veškerou tvoji tvorbu. Je to tak. No to by těžko obstál i pan Goldflam. To je dost vysoký měřítko. No. A proč tu druhou nesměl číst? Tam co to si teď vymyslel. To si vymyslel. To není pravda, řekla jsem, to nečtu. Jako řekla jsem ti, to bylo tak jako, že to je spíš pro ženy, ale... No, to využil. Ale nezakázala jsem ti to. No tak nepovažuji se za ženu, takže tu druhou jsem nečetl. A tu 3. mám rozečtenou, jsem prakticky u konce, v půlce. A ty to děláš jak, jako, že mu tak na noční stolek třeba dáš? Místo těhotenského testu mu tam dáš novou knížku? No, vlastně jako jo, no, leží mu to tam vedle hlavy. A to děda říkal, že to je stejný, když si dám takhle jako skryta pod polštář, že se říká, takže si to nemusí člověk přečíst a vleze mu to tam samo, tak možná si to myslí taky. No ale jinak se vzájemně velmi podporujete, to je jasný. A chválíte si to? Jo, jo, to jo, to se chválíme. Je to perfektní, mě to strašně baví, já tam vidím spoustu lidí ze svého okolí, rodinu. Ne, co si dělám srandu.
Se blbě mluví o knize, kterou člověk nečet, ale... ale snaží se to ocenit. Jo, jo, jo. Vlastně to mám podobně jako ty s mýma koncertama. No, je to pravda. Jo, no, ale vy chystáte spolu jednu knížku. Je takovou. To pravda. Je, ano, děkuji. Zvukovou, takovou hudební. Zvukovou knížku hudební, kde Adam pozbíral svoje oblíbené muzikanty, nahrál si je ve studiu. Já myslel vtipy o Ubenicích. No, to bude druhý díl. Neexistují takový. Tak těch pár řeknu, pokračuj. No, ale zaseklo se to na tom, že prostě tím, že je to zvuková knížka, tak hodně těch komponentů se vyrábí v Číně, většinou ten strojek, ten, který produkuje ten zvuk, se prostě sestrojuje v Číně a během covidu bylo těžký to domluvit a vlastně nevím, jestli chci mít knížku vyrobenou v Číně, no, tak se to tak jako zastavilo, přemýšlíme, hledáme cesty, chceme oslovit nakladatelství. Jak funguje vaše spolupráce na knížce? Protože ty jsi říkala, že neznáš větší opaky, než jste vy dva, že se vlastně jako v ničem neschodnete a vůbec si nerozumíte, tak jenom jak ta kniha vzniká? Jestli to není důvod, proč ještě není. A ty to neházíte na Čínu tady zprostě. No. Nevím, no tak tu knížku... Tam jsme si rozdělili ty úkoly, jakoby, takže tam nedocházelo ke tření. Rozdělili úkoly? Já jsem to vymyslela. No tak... Já jsem to vymyslela, ale to nevadí. To jsem vymyslel já v autě. A ty jsi říkala, jo, to je super, to uděláme. Jo, dobře. Tak Adam to teda vymyslel. Pak si k sobě pozval do studia ty umělce, ty nahrál a můj úkol teda byl to zprodukovat a aby vyšla a to jediný se nepovedlo. Takže takhle, chápu. Hele, a vy máte syna, jak je starý? 2,5 roku. No, tak to už doufám hraje na nějaký hudební nástroj, ne? Na triangle hrál včera. Jo. Takže bicí v zásadě. Nebyl jsem doma, nebyl jsem u toho, ale... Zatím ho vídám jenom s vrtulníčkem, ale... Ty jsi nebyl u prvního úderu na triangle? Nebyl. Tam možná začíná hudební kariéra. Takový color family. Sedá si ke klávesám, ke klavíru, dostal od babičky takový elektrický bubínky, tak do toho si mlátí, ale není to nic jako asi neobvyklýho. No. Mozart z něj podle mě nebude, to už by se projevilo. Tak jako zkoumáme, co ho baví, on si to taky zkoumá, tak uvidíme. A nemáte tam nějaké plány, že by bylo hezké, kdyby byl třeba inženýr, nebo doktor, nebo olympionik? Architekt. Máte představu. Bude to muset naplnit akorát. No. A vlastně on má teď, jak to říct, stejně starého co sourozence, ne? Strejdu. Já se tam už orientuju. Mladšího strejdu. Mladšího strejdu než je sám. Jsou cesty života. Počkej, tak to tady vysvětlíme. Takže tvůj syn a Davidův vnuk? Tátovi se narodil vnuk a za 2 měsíce se mu narodil syn další. Jo, takhle. A to je kolikátej? Tak vnuk je to první? Vnuk první, syn čtvrtý. A nejsi si moc jistě koukám. No radši, jako, ta matika není. To se nikdy neví, že? To se může ukázat časem. To mluvíš nějak z vlastní zkušenosti z domova, nebo? Já zatím ještě ne. Ještě to neprasklo, myslíš, jako jo? Ještě ne. Jo, takhle. No takže, a mimochodem, ta knížka má vyjít kdy, ta hudební, to mě zajímá. No, tam není žádný deadline, no. To bychom jaké rádi věděli, kdy vyjde. No. Ta je v podstatě hotová, my musíme jenom doladit tu finalizaci. My musíme najít nakladatele. No. Ale z tvý strany to je hotový, ne? Jako nahraný všecko. Všechno akorát je, produkce máme, to, máme to máme to nahraný, máme to namalovaný od mýho kámoše Honzy Urbance. Je to vlastně hotový produkt, jenom scháníme někoho, kdo to zaštítí a vydá. Mm-hmm. Takový optimistický odhad, co bude dřív? Jestli vyjde ta knížka, nebo... To podle mě určitě to dítě, teda. Doufám. Jo, tam vlastně není produkční nic už moc to zařizovat. No a ono, než by to přijelo tou lodí z té Číny a tak, to bych nemohla už zadržovat tak dlouho. Takže každopádně jedny křtiny letos budou. Mm-hmm. No tak já vám popřeju, ať se vám to všechno podaří. Děkuju moc. Děkujeme. Eva Stříhavková, Adam Koláč.
a společně s nimi Laďka Něrbešová, pan Arnold Goldflam, Petra Řehořková, Eva Střelková, Adam Koller. A Honza Dědek. Nebo ona jediná má hereckou školu, proto stojí Laďka Něrbešová, Arnold Goldflam, Petra Řehořková, Adam Koller, Eva Střelková. Děkuju moc. Já vám to musím říct ještě jednou klidně. Eva Střelková, Adam Koller, Petra Hrnáčková, Arnold Goldflam a Laďka Něrbešová a Bábovka. Děkuji. A moje Bábovka. To je všechno, děkujeme moc a... Kdo chce Bábovku?